تسويه. Esse brother é plaf, né? Cori. Trixie. Musí taky jeden dát? No, ale mám to v pytlíku, kde byly granule. Tam je piškotek. Tam ho máš, Cori. Cori. Trixie. Na? Holky, vy neumíte plavat normálně. Trixie. Trixie. Ha? Běž ode mě. Ty si dám, máš ve vodě. Trixie. Jdi jo, asi pro něj doplave. Trixie, teda Cori. Tamhle máte asi 4, tak si tam pro ně doplavte, holky. Birdy, hele, tamhle jsou. Dívej, Birdy. Tam jsou, tam jich je hodně. No, Birdy už si je našla. Ještě tam je. Ještě tam máš. Tamhle je Birdy. Cori, ty jsou kousek tady. Tamhle máš, Cori. Hele. No, tam máš ještě jeden. Co je Birdy? Co jsi nalokala? Dá se na tamhle z toho břehu.